Byl jste s ním? No, to jen jak to vykládal po městě. Tak to byste si museli pořádně ověřit, co zatím vězí. Proč by to říkal? To snad lhal? To nevím. Já přece nejsem žádný psychiatr. Marku, tohle není žádná legrace. Teď jsme slyšeli, že roznášíte všude po městě, že jste měl s námi nějakou zastřešovací dohodu, že jsme vám dali bílou kartu, abyste páchal zločiny. Ne, pane Downey, to je nesmysl, to je naprostý nesmysl. Velký nesmysl. Když se tyhle zdrogovaný magoři dají dohromady, vymyslí si neuvěřitelný historky. Vážně? A další z těch smyšlených historek je o tom, že jsme s vámi uzavřeli smlouvu. Zatracená mafie. Co je to za lidi? Mizerní prodavači ovoce? Měli by si hledět svýho obchodu s ovocem a zeleninou a mě nechat v klidu. Na vašem místě bych to bral vážně. Já to beru vážně, třesou se mi kolena. Určitě to zkusí a dostanou vás do průšvihu. Anastopoulos a Bartos odjeli na víkend do Sydney, takže teď tu nejsou. Víte co? Ti by měli zůstat v Sydney, zatracený feťáci. To by vyhovovalo jejich stylu. Jinak vidíte zločince v Sydney jenom v televizi. Když leží mrtvej v odpadním kanále, potom co ho zabil najatej vrah z Melbourne. Myslím, že byste to měl brát opravdu vážně. Já to beru vážně, věřte mi. Také bylo zmíněno jméno Jimmy Laughnena. Jimmy Laughnen? To je opravdu pěkný křivák. No, to jsme slyšeli. Jimmy Laughnen? Určitě? Okamžitě vstaň! Pojď do hajzlu! Sakra, dejte to pryč, dejte to nesmysl pryč, dejte to pryč! Jste idiot, dejte to pryč, ježiši! Jo? Kdo je to? Niku, jdi se podívat, kdo to je. Kdo je to, ha? Kdo je to? To jsem já. Co tady sakra chceš? Je Neville doma? Nebe? Nebe, pojď sem. Co chceš? Pojď co sem. Se děje? Co ty tady kurva děláš? Hele, co Neve, já jsem se přišel omluvit. Jak jsi sakra zjistil, kde bydlím? Tak klídek, mě je trochu trapný to, co se večer stalo, tak jsem se přišel jen omluvit a vyjasnit to. Ty šílený parchante, ty máš nervy na to sem přijít? Nehraj si se mnou, tady to je velmi dobrá čtvrť, jasný? Ty si sem nemontuj. Otevři tu bránu, Neve. Když tě sem pustím, budeš hrát podle mých pravidel. Jo? Jo, je to tvůj barák, je to tvůj dům. Jo, a je to hezký barák. Se vší úctou, chlape. To bych tě radil, člověče. Totální respekt. Je zadní garáž zavřená, nebo ne? Je. Určitě? Jo. Tak jo. Ověř to. To snad není pravda. Tak co ty na to, co? Kdo je král? Co? Kdo je král, he? Moc hezký. Co to děláš, frajere? Házet cigára na trávník. Niku, prosím tě, seber to. Já seber jsem to nezahodil. Pojď sebou. Ježiši. Co to dělá tyhle lidi? Táhnete se za mnou jako smrad, jako byste mě chtěli opíchat zezadu. Jděte dovnitř a namixujte pár drinků. No. To je to kulhání. Co? Skáčete tam? Ne, tam každý nesmí. Podíváme se na moje dětičky, ty jsou krásný, co? V žádném případě na ně nevolej jménem, jasný? Jsou to přezdívky. Co? Takhle se na mě nedívej. Nějaký vychytralý prvíc sem přijde s tím, že mě okrade. Použije ta jména a ty psi ho celý sežerou. Hele, sleduj. Neville? He? Měl bych tě nahlásit Královské společnosti pro ochranu zvířat. To ne, mají to rádi. Fakt, že jo. Udržuje to ve střehu. Pojď, podívám se. Snad už ty žvanilové připravili něco k pití. Poslyš, Nick? Neville tady s tím obchoduje? Jo, člověče. Zásobuje tím celý západní předměstí. Nekecej. Tak to je ve vatě, co? Myslíš, že by mi mohl nahrát nějaký prachy? Myslím, že do toho by nešel. No tak ať jde do hajzlu. Hele, Neville!
Neville! Neve! Jo? Heleď se, Neve, prej mi chceš nahrát nějaký prachy. Jak jsem to přišel? Jen takovou daň. Můžu si to vyzvednout hned. Asi tě někdo tahá za fusekli. Tebe někdo tahá za fusekli? Za chvíli ti někdo utrhne druhou nohu, tak dělej, kolik mi dáš? Jak se to se mnou bavíš, he? S kým si myslíš, že mluvíš? Já jsem Neville Bartos, vzpomínáš si? Nebo ti vynechala paměť? Co? S kým si myslíš, že mluvíš? Promiň, byl jsem sprostej. Jo, ty vole, byl jsi neuvážlivě sprostej. Když si chceš vydělat prachy, tak si je vydělej. Dej mu drink, Niku, a chovej se slušně, řekl jsem slušně. Posranej idiot, to snad není pravda, kretén. Neville! Klid! Já ho jen tak vytáčím. Neville! Omlouvám se. Kde jsi? Neville! Hluboce se omlouvám. Měl jsem pár panáků, nechal jsem se trochu unést, byl jsem mimo, chápeš? Promiň. Lehce jsem si šlehnul. S kým myslíš, že mluvíš? A chováš se velmi neslušně, musíš být slušnej. Byl jsi velmi drzej. Jsi v balíku, je mi to mimořádně trapný, víš to, je mi to mimořádně trapný. Moc se omlouvám, Neve. Omlouvám se. Dobrý, omluva se přijímá, teď to nech plavat. Chlídek, buď v klidu, já se taky snažím relaxovat. Ale vážně, Neve, co kdybys mi dal nějaký prachy, jsem Schwartz? Hele, vole, co to kecáš? Hotovost. Tady žádný prachy nejsou. Tady není žádná hotovost, jasný? Hotovost ne. Robo? Žádná hotovost. Něco ti řeknu. Zkusíš se dostat z místa, kde sedíš, přímo ke dveřím. Protože vím, že tě můžu střelit od toho místa, kde sedíš, až ke dveřím. Protože během té doby mi musíš sehnat nějaký prachy. Teď hned. Dávám ti 20 sekund, abys mi dal nějaký prachy, jinak tě zastřelím. Jedna, dva, nemám žádný prachy. Čtyři, pět, jak jsem ti, že ne? Ježiši, poslouchej, pamatuj se, devět, dám ti panáka, sedni si, co to do tebe vyjelo. Hele, byl jsem k tobě pomostinej. Co to děláš? 15, přestaň počítat, kurva. Proč počítáš? 19. Co to sakra děláš, vole? Ježiši Kriste, uklidni se, on není tvůj nepřítel. No tak teď asi teda je. Přines hadr, dělej. Kašlete na hadr, hoši, přineste ty posraný prachy. Zmrazený do pytle. Jak dlouho bude trvat, než se rozmrazí? Je na tom blbě, vole. Co pak je, Neville? Prasklo ti slepý střevo? Chce se ti brečet? Neblbni, čopré, musí do špitálu. Tak si ho odvez do nemocnice? Ne, já jsem ho nevez do žádného špitálu. No řekněte sám, proč bych střelil chlapa, bang, a pak ho naložil do auťáku a vez ho do špitálu, to je přece blbost. To odporuje mému prvotnímu úmyslu ho zabít. A navíc je to urážející, je to potupné, tedy já jsem v této zemi jediný odstrašující příklad, kdo pomáhá s ošetřením pro takového člověka. Vypadám snad jako třeba Mark Brandon, záchranář Red? Tak jo, tak kdo pojede? Nebuď takovej sráb. Takovej bordel kvůli jedný malý dírce. Chceš ještě jednu do mozku, ne? Dojzlu, Ježiši Kriste! Čopre, neblbni, tohle se přece kamarádům nedělá. Jseš vyřízený, Čopre. Už jsi zase jednou nohou v hrobě. Zalez, ty strašidlo. Řidič sanitky. Tak, jedem.